to je hezký pejsek, on se na mě nekoukne. Čau párci, já vás vítám u nového videa. V dnešním díle se budeme věnovat volvu. Budeme teda jako leštit, jo. Budeme si leštit tady volvíčko. Mám tady teda na zkoušku nový kotouče. Jo, leštící. Bral jsem tady od Gionu. Tadyhle stej. Takže jsem na to zvědavý, jak se s tím bude makat, protože já jedu jenom od zvizeru zatím věci. Hnedka zprvu, teda, já nevím, jestli to budu dělat jakoby třema krokama, jo. Já si myslím, že v klidu bude stačit jako možná i ten, jo, i když ne. Teď už to vidím, jak jsem si tady udělal jakoby zkušební tu tady na kapotě, tak vlastně tady, tady jsou ještě hluboký škrábance. Takový, takže opravdu to budeme muset vzít minimálně dvouma. Takže tak, no. A tady, jo, hle, tady jsou jako, já budu muset ubrat ISO teda, aby to bylo vidět. Tady jsou takovýhle škrábance. A jako ty by mohly jít dolů. Tohle je vcelku hluboký, ale uvidíme, co s tím vymyslíme. Takže opravdu tohleto, aby to bylo pořádně vidět. Jo. Takže takhle pod každým úhlem schválně, jestli to zmizí nebo ne. To samé je potom tady. Takže musím zase přidat, aby to bylo vidět. Tak to je tady. Jo. Tohle to samozřejmě nepůjde, to už je jako špatný. Ale ledacos tady půjde, jo. Takže tady odsaď takhle toto, abyste to viděli. Abyste měli představu, co jde leštit, co nejde. Jako plno věcí se dá zbavit, jo, takhle tím leštěním. Takže to vyzkouším na tadyhle ten blatník dneska. Budeme pokračovat na dveře, potom Míla, bohužel nestíháme to úplně tak, jak bylo v plánu, vytahá tadyhle ty důlky. Já to asi tady vynechám, to místo prostě, tady takhle nějaký pás, jako tady, protože on se stejně bude šahat a nemá to cenu jako dělat, když on stejně do toho bude klepat, že jo, a to. Ale uvidím, možná to slíznu a pak to vemu tím dalším krokem. Takovou paseku tam snad zase úplně neudělá. Jinak ta kapota je vyměněná. Tu už jsem vyměnil, ale tady jde vidět jeden takový defekt, jo. Normálně pražák mě podělal. Normálně mě natáhnul. Jo, je vohla. Normálně, jo. Takže to mi Míla bude muset zkusit udělat, protože ta kapota je hliníková. A ono to asi úplně nebude jednoduchý, ale snad to půjde, no. Ale aspoň nemusím lakovat. No, ale zase je tady takovýhle problém, takže potom to spasovat jakoby bude, prostě tady se nedovírá, jak je vohlá tady. Takže snad si s tím pohraje, bude to dobrý, protože na ty zámky to jako neto, no. No hele, nebudu to zdržovat, nebudu to okecávat. Začneme teda tadyhle s tím blatníčkem, uvidíme, co to udělá, co to neudělá, jaký věci na to budeme potřebovat, jaký nebudem. Je to vždycky o tom si to vyzkoušet. Yeah.
Takže akorát včas mi přišly věci od Gionu, protože jsem udělal takovou menší objednávečku. A je tam to, co teďko aktuálně nejvíc potřebuju a na co jsem se těšil. Je vosk, jo, takovýmhle krásným balení. Ten Gion má všechno v nádherných balení, jo, tohle je úplně skvělý, mají i ty 4 litráky, tady to je teda starý, ale teďko ty nový, jak mají ty 4 litráky, ježiš, to je hezký. To je úplně nádherný, já jsem z toho úplně unešený, mě to hrozně baví, jak to vypadá, jo. Tady ten prep třeba, jo. Ježiši, to je nádhera. No, tadyhle z tomu, tohle to použijem dneska. Ostatní věci budem používat příště už, jo. Ten vosk, mě to hrozně zajímalo, jak to bude fungovat. Co jsem zatím viděl, tak jako lidi si to chválej. V tom balení je aplikátory, já snad to dokážu rozdělat, aniž bych to jako nějak to, počkej. Hele, ten aplikátor, jo, tady. Je tady i mikrovlákno k tomu, abyste to měli na setření, což jako mi přijde super. A mají takovýhle svůj aplikátor, jo. Mi přišlo hrozně zajímavý. Takže aplikátor a potom je to, já bych to popsal jako takovou rtěnku, jo. Prostě to vyjíždí, tady tím točíte. A ono to jakoby vyjíždí z toho jako nějaká rtěnka, jo. A tím se to se... Ježiši, chraň Bůh. Chraň Bůh. Už jsem to málem hodil na zem. No, takže takhle. Já jsem používal teda, když to byly vosky, tak jsem používal tady Fuso, což bylo jako super. Oni píšou, že je tam výdrž na 12 měsíců, což jako je potřeba brát s rezervou. Záleží samozřejmě, jak se o to člověk stará. Prostě není to jako, jo, musí to člověk občas tomu dát nějakou lásku, něčím to vyživit a takhle. Takže za mě si myslím, když se o to člověk nějak stará, tak si myslím, že reálných třeba nějakých třeba 8-7 měsíců výdrž jako. Fakt jako, já mám Gion hrozně moc rád. Díky tomu balení, jako to je super úplně a hlavně ty věci fungujou. Takže mě to hrozně baví. Mám tady x dalších věcí, ty kotouče, už jsem dělal teda s těma malejma. Tak jo, to vydrží oproti těm od toho zvizeru. To vydrží jako neskutečně moc, jsou takovýhle. Chci vyzkoušet teda i ty pasty leštící, protože samozřejmě učím se to, že jo. Takže je lepší si vyzkoušet jakoby víc variant, nedělat jenom s jednou. A uvidíme, no. Takže pustíme se do voskování, já se na to hrozně těším. A tohle jsem ještě neřekl, co to je. To jsou tekutý stěnače. Jmenuje se to Quick View. Jo, taky zase to balení prostě. Jo, bomba. Já vám potom nechám linky dole na ten vosk i na to Quick View. Můžu i na nějaký věci tadyhle z toho. Fakt jako jsem na ten vosk zvědavý. Hrozně se na to těším, jestli to bude fungovat nebo ne, ale myslím si, že jako podle těch recenzí, co jsem čet, tak jako nikomu nic, super věc. Takže jdem na to. Jinak auto je teda odmaštěný, jo, což je základ při tom voskování si to auto pořádně odmastit. Samozřejmě teďko letí keramika tohle, ale na tohle auto právě tím, že to bude jezdit jako denně, tak chci vyzkoušet ten vosk. Myslím si, že jako ty vosky nejsou vůbec špatný. Kdysi dávno jsem používal, ještě tady od Meguiar's to už vůbec nepoužívám. Ten, tadyhle ten Gold Class, tu Carnubu. To jako moc dlouho nevydržel za mě, jo. Hele, tyjo, si pamatuju, že jsem ještě tenkrát dělal na Passatu, jako jo, s tím. Mělo by se to tam nechat, když to naaplikujete, tak by se to tam mělo nechat půl hodiny, může si to tam nechat i přes noc, a pak to jde hezky otřít, že to úplně nezatvrdne, jako, jo. Takže uvidíme, jak se s tím bude pracovat. Jdem na to. Takže hoši, potvrdilo se to, co jsem očekával.
je to, já nechci být prostý, ale je to naprostá šupa. Petelice šupice normálně, protože to je boží. Hele, když bosk za mě, tak tohle jako. Ten aplikátor je daleko lepší než takovýhle. Ty, co jsem si tady vždycky jako to, jo. To je za mě jako lepší tohle. Teda, fakt se to dobře drží, drží se to líp jak tohle. Jo, k tomu fusu je taky takový pěnovej, ale ten je kulatý a tohle je fakt jako super. Hlavně to nádherně voní. Voní mi tady celá dílna po... Taký, jako skoro bych to... Nějaký pomeranče nebo něco. Jo, je to fakt skvělý. On stojí teda víc. Asi nějakých 18-19 stovek. Ale zase, když si vemu, máte k tomu ten aplikátor takovýhle. Máte k tomu mikrovlákno. Na setření. Jako... Otázka je ještě, jak to teda bude fungovat, jak to bude držet dlouho. Na to jsem sám zvědavej. Ale jako... Hele, já už jsem to tady stíral. Jenom jde to stírat fakt dobře. Nechal jsem to tady, já nevím, nějakých 35 až 40 minut zhruba na tom autě. A jde to stírat nádherně. Ta spotřeba je skoro žádná, jako, když to roztíráte hezky. A... Jako za mě fakt paráda. To je to, co jsem od toho očekával, protože opravdu říkám, já s tím jsem hrozně spokojený už od začátku s tím Gionem. A baví mě, jak to voní, to je nádherný. Teďko teda vemu to mikrovlákno a jdu to z toho stáhnout a uvidíme. Mám to setřený z toho, ten vosk. A tímto bych ukončil asi dnešní díl. Byl tady nějaký leštění. Já teda nezahrnoval jsem do toho tu dekontaminaci. Na to udělám zvláště jako video postupně. Sice to nebude jako postupně, ale udělám to asi jenom teoreticky, protože mám přetočený záběry o té chemické dekontaminaci. A jako pak i samozřejmě s tou sklejem jako a takhle, ale dělal jsem to na místě, který k tomu není úplně vhodný, protože samozřejmě podle zákona nesmíte ani umýt auto venku jako jo. S tímto se nechci už potýkat, takže se na to dávám pozor. Takže si to uděláme jenom teoreticky a to by bylo asi všechno no, jinak jako má to lesk jako nádherný. Já už jsem teda z toho vyndal sedačky, jo. V příštím díle se budeme věnovat teda interiéru už. Ale to auto teda je za mě takhle jako super. Prokouklo to neskutečně. Za to hrozně rád. Jenom potom teda doladit ty dveře, které tam nejsou úplně top, ale aby to takhle nějak jako vypadalo. Jo, tak to zabere trošku času. Samozřejmě není to otázka jako jednoho dne. Asi by se to dalo jako stihnout, ale fakt jako aby to mělo nějaký výsledek, tak za den to rozhodně neuděláte. Fakt je to jako takový časově náročný. Tadyhle to a rozhodně je to dobrý dělat i to voskování, to jsem zapomněl říct v nějakém uzavřeném prostoru, nebo jako aby na to nepražilo sluníčko teďko, samozřejmě léto, že jo, tohle, tak dělat to v zavřeném prostoru a prostě nedělat to na přímém slunci, no, což jako není dobrý ani pro ty detailery a takovýhle věci, i když na některých jako je psáno, že se může dělat na přímém slunci, ale radši bych to nedělal, ono se to pak hůře roztírá a takovýhle věci, jo, pozor na to, ale všechno teda za mě dělat takhle v uzavřeném nebo aspoň pod přístřežkem, jo, ono aspoň vám tam nelítá bordel, takhle. A jako opravdu jsem teda nadšený z toho vosku, tohle, já jsem to trošku čekal, jako že mě to nadchne, já to mám hrozně rád, jo, ale tohle mě jako neskutečně baví. Vůbec jako starat se o to auto, prostě, jo,
Já nevím, prostě je to nějaká úchylka asi. To baví a je to super a hrozně rád se to jako učím, furt jako zkouším nové věci a jsem rád, že vám to můžu aspoň takhle nějak jakoby zprostředkovat a sdílet to s váma. No, takže příště pokračujeme, tady tohle je fakt jako hegeš, tady vám můžu ukázat takovou nápovědu trošku. Tohle je fakt teda špatný. Jo. Tohle je špatenka, to je hnus. No, takže to si ukážeme příště. No, takže se mějte hezky. Pokud se vám to líbilo, dejte palec nahoru, pokud ne, tak asi dejte palec dolů. A samozřejmě mrkněte na ty linky, když vás to bude zajímat, budete si chtít udělat radost a hlavně udělat trošku radost svýmu autu, že se mu obděčíte nějakou péčí, tak mrkněte dolů, no. Mějte se hezky. Ahoj. To je hezký pejsek, on se na mě nekoukne. Borisy, koukni na mě, ne. Koukej, palačinka. We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and changed. I stay the same. You must be blinded by the light.